Bueno. Slapej, slapej. Dělej, dělej, dělej. Ber si ju do ruky a běž kolem pásu. Miro, jeď! Dělej! Máš je rovně, neřeš to! Rozpoj to všechno! Tu bílou si musíš potáhnout. O, tak, dobré, jeď. Vydýchej se, vydýchej se. Tak, super. Stůj na místě chvílu. Haš to, to teď přijede, pojď. To 110. Dýchej, dýchej. Pak jdeš na kladivo. Stůj na místě. 130. Pojď, pojď! Staníko. Stopáre! Dobře, jedna, dva. Ještě jedna, dva. Figurina. 160. Přijdej, přijdej, ber to už! Drž to! Drž to, pojď! Dělej, pojď! Už, šlapek! Krásně, jsi to pět! Nedívej se! Tři! Položit! Ještě kousek, ještě kousek. Tunel potom, pojď. Dělej! Tunel, tunel. A hned se zvedej. Dělej! Volem tu želvo zpátky a sklice. Ztrácíš 10, jeď. Nepřestavěj! Ztrácíš 10, dělej! Nepřestavěj, pojď! Přidej! Nickem! Na každý, pojď! Sorry. Pojď, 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 jeď, jeď! Na poslední, tak! Dělej! Velký, tak! Tahej, dělej! Pojď! Dělej! Máš to, pojď! Máš ho, pojď, drž ho! Drž ho, přehoď si to, dělej! Na jeden, pojď, dělej! Po jednom! Lahev, tak, super, jsi tam! Dělej!
Pořád máš 10 ztrátů. Máš 10 ztrátů, pojď. Pojď tam, pojď. Hele, pro... Už. Musím. Natáhni to, pojď. Dělej. Dělej, nikde jinde už to nenažadeš, pojď. Tři třice, dělej! Dělej, pojď! Ty už jdeš!